Ahoj, já jsem Eliška a vítám vás u dalšího videa, kde se i dnes naučíme krátkou taneční choreografii. Tentokrát to bude na písničku Buried Love a z velké části to bude o vaší improvizaci. Takže se nezapomeňte trochu uvolnit a užít si to a můžeme jít na to. Začínáme s nohama mírně rozkročenýma a prvně půjdeme levou nohou dva nášlepy směrem doleva. Hop, hop. Spolu s tím budeme i tahat rukama. Představte si, jako byste něco přitahovali k sobě. Nejdříve pravou a pak levou. Hop, hop. A nakonec přidáme i lehce hruď. Jenom menší kolečka. Ťuk, ťuk. Když to spojíme, vypadá to takto. Raz, dva. Jak jsem tady po druhém nášlepu, tak zakročím levou nohou dozadu a pravá ruka mi vyjede nahoru. Hop, levá dolů a zpátky prohodím. Ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři. Teď levou nohou, levou rukou, jako by něco chytnu na druhé straně a spolu s tím otočím i hlavu. Hop. A současně mi půjde i koleno dovnitř, levé. Hop. A zpátky zatáhnu. Ještě jednou, hop, a zpátky záhnu. Teď mi levá noha bude zakročovat směrem doprava a ruce mi udělají tento pohyb. Pravou mám nahoře, levou dole a jenom se mi přetočí. Takže tady zatáhnu a překročím. A jsem tu. Jak jsem tady, vykročím pravou nohou dopředu, mírně šikmo a spolu s tím mi půjde ruka. Hop. Po druhý, hop. A po třetí se otočím celá. Ještě jednou. Udělala jsem toto. A jdu. Jednou, po druhý, po třetí se otočím celá. Stojím bokem. Udělám vlnu. Rukama si můžete udělat, co chcete. Hop. Dodělám vlnu. A půjdu jeden krok nohama. Respektive je to jeden a ten samý krok, ale zopakuju ho na obě nohy. Pravou dozadu a levou dozadu. Jo, je to vyloženě volný. Není to zášlap, takto, ale tu nohu tam spuste po zemi. Spolu s tím budete dělat pohyb těmahle rukama. Tento pohyb rukama tak a tak. Jo, ruce jsou hodně uvolněné a je to na vás, jestli dáte vejš, níž, jak chcete. Říkala jsem, bude to i o vaší improvizaci. Každopádně nejprve pravou nohou a pravou rukou dopředu. Hop. A prohodím. Hop. Jak jsem tady a mám levou nohu vzadu, tak s ní udělám krok dopředu a zároveň se s nakloněním směrem dozadu. Jsem tu a jdu sem. A spolu s tím mi jakoby za něco opět zatáhne ruka. Jsem tady a udělám hop. A když zatáhnu už levou, tak už zakračuju zpět a otáčím se směrem sem. Zpátky čelem. Takže ještě jednou. Pravá, levá, tahám, tahám, ale pozor, když zakračuju levou, tak udělám mírný pohyb, respektive mírný kolečko hlavou. Ano. Ještě jednou. Hop, hop, ťuk, ťuk a kolečko. Když dělám kolečko, tak rovnou jdu pohyb rukou, hop, a spolu s tím mi jde koleno dovnitř, hop, a zopakuju na druhou, hop. Zase, můžete si dát jednu ruku, dvě ruce, nebo si tam jenom lusknout, co chcete, jak se vám to bude zdát lepší, ok? Naposledy tedy, pravá, levá, natahuj, natahuj, hlava, ťuk, ťuk, jo? Klidně se tam i do toho hoďte lehce hlavu. Ťuk, ťuk. Jak jsem tu, dopade bude na levou stranu. Ruce jsou opět na vás. Já se tam dělám něco jako švihadlo. Pade bude, ale nedokončím ho. Jdu ho jenom na jednu stranu. Jsem tady. Otočím se. Jdu levou nohou dozadu.
A ruka má, můžete dělat, co chcete. Jak kdybyste byli v nějakém úplném ráji, hej? Rozlížíte se, jdete nahoru, jdete dolů, můžete jít takto, nebo to můžete jít takto, jak chcete. Každopádně, pare bude, a točíš, točíš, až dojdeš sem, stojím mírně, šikmo, směrem k zrcadlu, a jdu vlnu, ze zhora dopředu a zpátky. Promiňte, ze zhora dolů a ze zdola nahoru. Hop, hop. Spolu s tím můžete jít zase rukou nebo oběma a nahoru, jak chcete. Opět je to na vás. Já chodím rukou a zpátky. Takže jdu vlnu, zpátky. A když jdu nahoru, tak už vykopávám pravou nohu, otáčím se, otočím se i zády, jenom lusknu, přetočím se celá, jdu dolů, zpět a jenom pánví zpravo dolové. Ze zadu ano, nejdu předem, ale jdu zadem. To všechno. Takže ještě jednou od začátku, na počítání, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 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 5, 6, 7, 8 a pánev nakonec. Můžete se tam i přidat nějaký freestyle, používejte ruce, použijte lehčí fantazii a pracujte s celým tělem. Hlavně u toho buďte uvolnění. Tak jo, ode mě je to dneska vše a se s vámi loučím. Čau.